Ahoj, já vás zdravím a vítám vás u dalšího streamu ze hry The Hunter Call of the Wild. Dneska je to tuším s číslem 84, takže dnes budeme dál pokračovat v průzkumu téhleté mapy, nebo pokračovat v dodělávání tady téhleté severoamerické mapy. Takže já si myslím, že nebudeme to zdržovat a pojďme na to. Takže vzhledem k tomu, že... A... Spadla mě hra. A... Tak se omlouvám. Spadla hra. Takže ještě jednou. Tak. Ještě, že je to takhle na začátku, takže dobrý. Takže tam nějak moc velký přerušení nebude, takže já se ještě jednou mlouvám. Po dlouhé době mě opět ta hra spadla. Právě tady mě to spadlo na tím, nevím, to je jedno. Dáme zase 5.30. Takže vy, co jste přišli teprve teď, tak jste samozřejmě unikli tomu, že mi spadla hra teď na začátku, takže v podstatě se nic de facto nestalo. Ještě než jsem zkrátka začal hrát, tak mi to hapalo ta hra. Takže vlastně o nic nešlo. Tak. Takže my jsme kde teď? Jo, my jsme tady, jsme posledně skončili tady a posledně jsme říkali, že jsme tady objevili ten nový dům. A já bych řekl, že možná nejbližší způsob by mohl být tady. Ajej, zas. Ne. Dobrý, nic. Takže, náboje máme, počkej, já si to ještě zkontroluji, tady ještě koukám. Tenhle ten krasavec nemá náboje, nebo nemám v něm náboje. Tak. 20. Že si nějaké koupíme. 30. Která to byla tady ta? Já se omlouvám. Rečem Pagnum by to měla být. Cunning, ten Frontier, ještě se pám, kolik, ježiš, tady mám hodně málo nábojů.
Aha, toto jsou ony. Tyhle nemám. Ještě jsem to neměl. Jo, tady ještě. Tak. Takže teď už jich mám docela dost. Ještě bych si sice mohl koupit tady k téhle tady. Ještě jeden. Mám jich málo. 32, abych si byl jistý. Tak. Tak a můžem pomalu vyrazit. Sakra, musím se ty sluchátka zase správně dát na hlavu. Zase mi to... Tak. A vydáme se sem. Tak. A jdeme, trochu se projdem. Aha, kočený. Byl kojot. Ale já ho bohužel nevidím, protože mám tady bohužel roztažený, stažený za tyto závěsy, ne závěsy, žaluzie a proti světlu se mě na to blbě dívá. Tak teď. Dobrý. I spotted some tracks earlier, close to where you're at right now. I'll send the coordinates. Tady měl být někde ten kojot. Kojot stále slyšet. Jo, tady je, aha, los. Jo, los to byl. Ale samice, takže. Takže nic. Jo. Tamhle je. Samice jelena. A pozor, hele, tamhle máme. Ale... Zase los, tyhle, co tady? Tři, ježiš, co tady ta samice blbne, proč tady lítá pořád? Tady to ne, tohle mě... Čtyřka, ty kráso! Tak tenhle. Kde je?
tamhle ten je čtyřka, ten by mohl být Dia. Ježíš, teď ještě tady tadle, tyjo. Pane bože, já jsem... Ježíš, co se tady děje, co tady tolik zvířat, jo, ano. No, utíkej. No běž pryč! No, konečně to napadlo. Kde byla ta... ty jelení, sakra? Tady někde byli, co? Sakra, jde sem. Jo, oni byli až tady, jo. Tam ten jeden byl čtyřka. Ou, trojka. To je dobrý. Ale já potřebuju tu čtyřku, to by mohl být já. Jo. Ten je taky dobrý, ale já bych spíš potřeboval tam toho. To si děláte se mnou, když jsou pryč, jo, chcete říct. Ach jo, no tak to se... Varovné volání. Ach jo, no nic, no tak jsem přišel pozdě. Jako vidí. No protože je blbý počas zrovna, no. Vždycky prostě. Zrovna já musím být takový pech, že musí pršet prostě. Ne, tamhle jsou. Který je? Čtyřka, toto je on. Toť tohle je on. Mhm. A oni tam stojí dva vedle sebe, bohužel, samozřejmě. Čtyřka, ano. Tohle potřebuju. Ježíš Maria. Tak co, dostal jsem ho nebo ne? Jo, mám ho. Tak přátelé, tak... Byl to ten čtyřkovej, tak jsem zvědavej. Tak. Zlatej, hm? 167. Čtyřka. Mhm. Zlatej, no jo, no. 177, Ježíš Maria, takový kousek, 177,50 by byl diamant. Ježíš Maria, 134 zlatý, 160, no člověče, 167, 10 bodů, zhruba 10 bodů mě scházelo k diamantu. Mhm. Takže 10 bodů. Hm. To jako, to je to hodně naštve, ty vado. A krásný, ale. Takže já si udělám asi fotku, print. Tak. Udělali jsme si sprint, screen. Uložíme úlovek samozřejmě.
krásný. No to jsou zase skoro diamant, ty vole, o 10 bodů. Počkej, to se nebudu dívat tady tou. Aha, dvojka. Dvojka. Jelenec bylo, co si ten zase jiný. To jsou všechno dvojky, takže to. O! Mohlo by to být i něco lepšího. Jo, to je tady tenhle. A tady byla je trojka. Černoocasák. Ti samozřejmě utekli, tam letí vzadu, co jsem je viděl. Ti jsou samozřejmě pryč. Jo. Ti jsou pryč. Ale nevadí, ale dáma, máme dalšího. Ten bude asi taky zlatý, patrně. Já se tady mrknu, co to bylo zač. Jo. Stříbrňák, ty vado. Aha, tak nic, no. Trojka, no, tak to jsem si vypadal, že by mohl být. Vypadal, že by mohl být zlatý, no, ale no, dobrý, no. Barovné volání, to je ten druhý. Tak dobrý, no, tak. Máme docela teda i. Máme dva krásné úlovky poměrně říkám. Takže. Tamhle byly dvě dvojky, ty utekly, ale takže. Že dneska by se mohlo dařit o něco víc než včera, než minule, když jsem hrál. Ani nevím, kdy to bylo naposled. Asi v sobotu tuším. Jo, v sobotu. Tady mrknu, jestli se nevrátili. Trojka. Aha. To byl ten los. Vábení zase samice na to Proč na to volání reagují jenom samice, tyhle? Proč na to nereagují? Tyjo, kde se tady vzal takový obr, tyhle, no. Trojka, tyhle.
Škoda, zmizel tam. Zmizel tady někde v tomto. Počkat. A tady je dvojka. Jo, tady je ta samice. Jo, to je ten. A to je dvojka, to je mi prdplatný, jsem myslel, že tady ještě přijde nějaký větší. Počkat, počkat. Dvojka další. Tak nic. To byl naprosto vystřelený náboj, naprosto k ničemu. Tak jo, no. Losy? Jo, fakt? Aha. Varovné volání, to je ten samec. No fakt, losy tady jsou. Dvě samice. Ne, tři houby. Tři. Jo, proto tady byl ten samec, už je mi to jasný, proč tady byl. Tamhle je další jelenec. Trojka, další jelenec. Jsou taky dvě losice, které se asi patrně krmějí. Zajímavé místo tady. Tamhle další. Další slyším. Jo, tamhle je. Hele ho. Další.
Tady je další. Bych nečekal, že přijdu až sem. Jo, tamhle. Je dvojka, ale ten nebude k ničemu. Ale já potřebuju vody, takže... Stříbrňák. Další. Mají docela dost bodů na ně, za ně, ty vole. Tolik jsem nevěděl, že dávají jeleni, ty vole. Vajíčka, krásný. Abych vůbec došel tam na to místo, tamhle vzadu. Já se pám... Jestli se mi to nespadne zas. Deset až čtrnáct. To byli tady ti, co tady byli, ti, co jsem vyplašil, když jsem střílel na tady, na toho tady naproti. Celé. Vapi, tyjo. Oho. To byly opityové, jo. Čekal se tady ještě z dálky boj. Hele, už jsou tady zás, jo. To jsou tam ti dva, který... O, ty tam nechám, protože by mi pak zmizel. Takže opity západní, jo. O. Ještě někam tam.
Hele, mapy ty. Ne, los? Prdlajs? Já se, on to z dálky vypadalo jako vapity. Aha, tak los, jo. Že ne, je to samice, to já nepotřebuju. Se tady mrknu ještě, si tady něco nevidím, ale... A vypadalo to jak vapity vzadu, jako protože vapity má takovej světlejší zadní část těla, myslím, jako od předních noh až po ty zadní má takovej světlejší nádech, takže jsem si to trochu spletl. Dobrý, no. Takže pokračuju dál, vidím, že... Losa asi dneska nedostanu. Aha. Podívejme se, kdo tady čekal. No jo. Dává vědět o sobě. Hele, další los, ty vado. Ale samic. Jo, to jsou ty dvě samice, jak jsem tady viděl. Jo, a tady je ta třetí. Jo, už vím, už vím, už vím, už se chytám. Jo, tak ty samice jsou mi k ničemu, takže ty já nechám žít. Co je to tamhle? Nic. Los, ty vado! Trojka. Ty kráso. Dělej, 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 trojka, ukáž. Jo. A to mu klidně odejde, jako jo. No nic, tak jdeme za ním. Co je to tadyhle? Nic. Tak jdeme. Já se jdu podívat, jestli jsem ho dostal. Takže vítám vás na dnešním streamu. Pokud jste přišli právě teď. Na začátku mi spadla hra, takže v podstatě asi nic nestalo. Ještě jsem de facto ani nezačal hrát, ale zhapalo mi to, takže nevím. Tak a teď jsem tady někde střel toho losa a teď nevím kde. Jsem se pán na mapu. Jo, tadyhle, takže už vím. Jdem. A tamhle je co si ještě, nebo se mi to zdá. Jelen! Počkat, počkat. Ne, los, prdlajs, to je los, ty vano. Ale mladý. Dvojka jenom. Tak toho nepotřebuju. A ještě tamhle něco. Další los, ty vano, to si děláte srandu, kolik jich tu je, ty vano. Druhý los, teda losice, teda samice. Tak co, střelil jsem toho losa, nebo ne? Hej, jako... To jako, že, ne, já jsem ho nes, tak to potom je jasný. A, tam, aha, tam, jo, oni, kdy se vzali tady? Tady jsou další dvě, ty vado. Aha. To byly zase jiný, ty vado, kde se tady, ty vado, tady je losů, jak na tohle. No tak nic, no, tak toho jsem asi blbě trefil. Jo. Ten neumře, takže jo, ten tady bude chodit. Jo.
toho necháme, protože... Aha, ten ani neumře, takže to je jedno. No nic, nebudu se tím zabývat. Nebudu ho dohledávat, pač by stejně... Je to tak, že jdeme tamhle. Byl to trojkovej, no, tak... Stejně si myslím, že by z něho nic moc nebylo. Tadyhle samice, tak tu nechám. Tak dáme BGčko, automatická chůze. Ten musel furt držet. Dneska jsme měli takový krásný úlovek. Jo, je tady ten los, ten jeden. Tady ten druhý. O, toho nechám bejt, pač ten nemá, to nemá cenu. Tam ten trojkovej, toho jsem blbě trefil, no, takže nic, pokračujeme. A dneska jsme tu trefili krásnýho. Tamhle je taky něco. Zase dvě lusice, jo. Tyjo, kde se tady... Tady je zvířat, tyjo, co se to děje? Další los! Trojka. Ty kráso. Další los. Tak a teď teda. Hochu. Ten to musel dostat, protože jsem umířil na komoru, tak jsem zvědavý, jestli jsem ho trefil. Ta byla trojka, ten by mohl být zlatý. Čtyřka. A hele, počkat, co to tam? No to jsou ty losice, oni neotekli, jo. Ty nechám vejít. Zase bug, zase určitě nějaký, jo. Jsem super na mapu, kde je to zvíře. Aha, trefil jsem ho. Tak jsem ho trefil potom. Jo, trefil, ano. Kritický zásah. Tak, tak. No, ale teď... Dohledávat to bude horší. Protože nevím kam zdrhnul. Tak. Běžel tady dva. Jo, tamhle. A už si mě všimli, jo. Konečně. Hoho. Tak. Wow, zlaté, já jsem si to myslel. Já jsem si to hned myslel. Pravé skor, no, pěkný lopaty. Hezky, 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 hezky. Celkové rozpětí 94,9. Počet výsad 9. 18 terák. Šířka lopaty, pravá, levá 15. Jedna je větší o něco, druhá je menší. Délka. Ty vole. 216, jo, tak se podíváme. 290 je diamant, aha. Aha, tak to nám uteklo o dost. Teda. No ale zlatý je taky dobrý. Zlatý vždycky potěší. Ukaž, kam jsme ho trefili.
No jo. Trošku, kdybych mířil možná níž, tak jsem chytil srdce, no. No tak. A dobrý. Zlatý. Uložíme. Los. O ty kráso. Běž ode mě pryč, ty. Konečně tě to napadlo, ty. Ach jo. Tak jdeme nahoru. Tak, zlatý jelenec. Zlatý tenhle los. Výborně. Tak dneska to není. Vidím nějak moc zlé. Dva zlaťáčky. Tak co tady máme? Co tady bude? Tak. Jo, nějaký zajímavé místo. Tady bude. Domorodé údolí Čopíka. Organizace starající se o tuto rezervaci spolupracuje s domorodými obyvateli, aby této zemi vzdali hold prostřednictvím památníků, jež připomínají totemy, které bylo možné v tomto kraji před lety vidět. To jsou ty totemy, tohle, jo. Jsou. Pěkné, pěkné. Takže toto tu máme. Další je potom v horách, tady koukám hodně. Mohli bychom to zkusit tady vylíst, ale nevím, jak moc to bude. I když tady nahoru se nedostaneme, takže budeme muset z jiné strany leda. Budeme muset jít tady odsud. To tady půjdeme hodně teda asi do kopce, koukám. Tady jsou... A? Co je? O, tak nic. Tak dáme nácestný bod, ten je tam nahoře. To bude někde i tam, takže to budeme muset jít tady z této strany. Nebo bychom mohli jít potom tadyhle jít sem, tady odsaď. To projít až tady nahoru, až tady jsem byl sice, ale tady koukám, ještě jsou dvě místa, které jsem vůbec ne to. Tak víte co, tak to uděláme mírnou změnu, tady ty dva si necháme na někdy jindy a půjdeme se pát až sem. Ale půjdeme tady odsaď. Tak. Tady to máme, buď půjdeme tady po stezce, nebo to můžeme vzít někudýma jinudýma tady takhle přímo. Takže vás vítám všechny na streamu. Z začátku jsem tady měl takový menší technický problémy ohledně hry, protože mi spadla ještě předtím, než jsem začal hrát, úplně jako než jsem to chtěl začít, ale vlastně oni jste nepřišli, takže měli jsme tady krásný dva úlovky. Na začátku hned byl čtyřkovej jelenec černoocasý, který byl zlatý, a 10 bodů mu chybělo do diamantové trofeje, takže zase mě diamant utekl o 10 bodů. A
ale zlaťák taky potěšil. Počkat, jdeme dobře. Jo, jdeme dobře. Tak. Zkusíme tady po té stezce asi jít. Zřejmě bychom mohli... On to sice bude tady dlouho, ale můžeme tady dle jít zhruba sem do poloviny cesty a pak jít takhle přímo dolů. Uvidíme. Nevím, jestli to bude teďka záživný, protože je to spíš takový i o tom objevování, o téhleté mapy, takže tady jsou různý takový zajímavý místa. To pěkný. Tak jsme v Yukonu, Yukonská jezerní oblast, což je myslím v Severní Americe, mám takový tuším, dojem. Vývojáři teď v nedávném streamu představovali novou mapu, která bude, nevím kdy bude vypuštěna. Budou tam nová zvířata i, takže můžete se případně, pokud vyjde mapa do doby, než budu mít speciálek u 90. epizody, tak určitě si dáme představení tady té mapy nové, pokud se samozřejmě vyjde do té doby. Pokud ne, tak si na něm samozřejmě počkám rozhodně. Jinak, co se týká nových zvířat, tak by tam měl být... v angličtině je to turkey, to znamená krocan, už jsem si vzpomněl. Pak by tam měl být vidloroch, což mám dojem. Ovce tlustoroha. Pak by tam měl být... ještě ten kamzík, nějaký ten vysokohorský kamzík. Nějaký ten americká, taková ta koza horská. A? Hele. Něco tu slyším. Blokujot teď zrovna momentálně. Není tady. Ale mohli bychom zkusit... Já... Jo, tady je ta... Mohl bych zkusit přilákat ho. Moment, jestli nemám... Jo, tohle. Přískajícího zajíce mám. Něco tu slyším, jak tu něco chodí. Tady něco chodí nahoře. Jo, něco tu chodí. Zajíci? Jo, něco tu je?
Něco tady je. Jo, zajíc. Jo, jo, zajíc. Ne! Kojot, ty vado, cože? To byl kojot! To je kojot! Přátelé. Samice. Vábení. To je kojot. Ty kráso, kojot, jo. No je tam, já ho nevidím, ale... Je tam. Kojot, no tak nic, to je jedno. Byl tam, ale ona byla tak blbě, že jsme jí... A... Ha! Dostali jsme ho! Ha! Já ti dám, ty vado. Já ti dám, ty vole, tak jsme dostali, máme kojota, ty vole, no, dobrý. Ty vole, tak to byly nervy, ty vole, no, jestli to byl teda on. Nebo teda ona, teda spíš. Pač tady byl ještě teda v tom případě ještě jeden. Aha, tak to nebylo Lavona. To byl nějaký jiný. Aha, tady byla ještě jedna teda. Bronzová. Samice, no. Kojot.
No. Pěkně to dostal. Nebo dostalo. No. My se vydáme dál. Máme odměnu. Tak máme hodinu zhruba za sebou. Tady byla ta druhá samice ještě. Tady nějaká. Jo, to byla ta. To, co jsme tady viděli teď. Počkej. Varovné volání, takže ona nás ví. Ale já o ní nevím, kde je. Slyším ji. Zase ji slyším, ty varo. Furt tam je. Někde tu je. Bych ji rád dostal, ale když je to samice, to je maximálně od. Pytle, ty, kde seš ty? Slyším jí. Slyším jí zase tady zhora něco. Jsou kojoti teda v tom případě. Ježíš, ona je tamhle! Jo, tak ty si ze mě budeš tady takhle utahovat, ty. Trefil jsem tě. Jo, dostala kritický zásah, vidím. Ty vole. Já ti dám. Tak, máš to. Tak dlouho stříbrná. Dvanáct set třicet dva. Docela dost.
Další penízky. Tak dobrý, tak jdeme. Tak dva kojoty, jeden bronzový, jeden stříbrný, což je dobrý. Což je dobrý, počkat, tady jsou další stopy, další kojot, jo. Vypadá to. Jo, další kojot. Další samice, jo, znovu. Takže jich je tady víc, těch samic, koukám. Já jsem tady, jak jsem dvakrát zavolal. Ty voláním toho zraněného zajíce, nebo králíka, nebo to je jedno. Tak jsem přilákl, koukám, tři. Nejmín. No dvě jsem zabil a tu jednu tady můžu nechat, takže... Nemusím to vystřílet úplně kompletně vše. Takže zase poodběhneme zase dál. Tenhle rozhledná, tady jsem už byl teda. Ale já tu tadyhle dál. Ještě dneska možná... Vábení jelenec. V těch vysokých polohách jsou jelení. To jsem nevěděl. No já půjdu dál, to byla stejně samice, takže... dvě kojotí, ty... feny, myslím, že úplně stačí. Samice od jelena je tak nejlepší střed pro úplného začátečníka, který ze hrou teprve začal, aby měl vůbec nějaké peníze do hry. Takže jinak samozřejmě pro zkušenější hráče potom od levelu, já nevím, 12-13 potom už do levelu 60, tak tam už v podstatě se spíš soustředíte na nějaký ty vyšší samozřejmě trofeje, kde máte vyšší šanci na nějakou, na něco lepšího už. Se tady mrknu zhora, jestli tady nebude něco vidět. Medvěd třeba nebo něco takového. Vábení zase jelenec. Ale to je zase samice sama. No, půjdeme dolů. Jsme zase v těch bažinách, koukám. Takže půjdeme dolů. Jo, já jsem to nedořekl. Dneska možná ještě bude jeden stream, uvidíme. Z nějaké jiné hry. Tam uvidíme, jak mi to půjde. Tak ubereme si tu vzdálenost, ať to tak na to nekoukám, tak ať můžete případně i vy, pokud si všimnete něčeho, čeho jsem si já třeba nevšim. Ale vidět, že tady asi nic nebude.
Jo, tamhle je ten posed. Aha, tak to tam, tak to sem lezu jenom kvůli posedu. Dobrý. Ten posed se docela hodí. On tady, ten posed není asi daný jenom tak, takže... Asi takhle. Ten nácestný bod. Pořád tady koukám, máme minimálně 4 body, který ještě, na které můžeme jít. Ale vzhledem k tomu, že si to nechci vyplácat všechno, tak dnes zase půjdeme pojít na moje oblíbené místo, tady jsem. Tady ten zbytek si vlastně nemůžeme nechat na někdy jindy se na průzkum. A potom tady koukám, máme ještě jednu část mapy, která je neobjevená, což je tady tato, tohle. Takže a tady samozřejmě, jo, ještě tady koukám, vidím tadyhle dva takový kousky ještě. Takže ještě nějaký místa tady jsou neobjevený, takže ještě na této mapě něco strávíme. Tak já si vydám sem. Tak. Tady je moje oblíbená lokace. Ani nevím, proč zrovna tady. Hodně zvířat, takže se tady dá poměrně dost solidně zalovit. Odchytnete dobrý. Pokud tady jdete ve správnou dobu. Tady takovýhle otevřený lokace, takže tady se dá z velké dálky vidět hodně velký prostor, takže právě proto tady. Jestli tady mám nějaký počinek medvěd, koukám tady los. Tak je los, takže jsem spíš se měl jít trošku dřív.
dneska tady koukám, nic není. Myslím, že tady bude aspoň ten medvěd třeba. Zkusíme toho losa, když ten je tady nejčastější. Souhlasím, že takový štěstí mít nebudu. Ale něco to je. Medvěd. No fakt, ty vole. Samice ještě navíc. Co to tady je? To je ten medvěd? Ne. Jelen. Ne, kojot. Zase, ty jo. Ach jo. Musíme přilákat nějakého medvěda. Jestli tady nějaký je, teda byl tamhle ta samice, ta malá. Takže nevím, jestli to bude stát za to.
dnes si k závěru trochu čekáme. Medvěd? A je to tady. Stříbrná. To je samec? Pozor, překvapení. Do srdíčka, hezky. No výborně, 96 kilo. To byl takový. Tak to funguje. Zkusíme to ještě. Kolik přijde. Doufám, že to nespadne. A spadne. Spadlo už to po druhé. Takže hra nám spadla. Už dneska po druhá. Co nám to spadlo? Nevím, co se to děje, ale dvakrát mi ještě hra nespadla. I když jo, vlastně stalo se to. No. Evidentně asi zřejmě nám hra dává najevo, že by se to měli skončit. Takže dneska, aha, ještě můžu, tak dobrý. Takže zřejmě budeme muset jít do boudy a ještě dodělat tam ty nějaký ty trofeje, ještě doskládat. A docela mě to štve, že to padá. Ale tahle ta hra tím byla tak trošku pověstná. Protože má vždycky nějaký problémy, pač oni teďka budou implementujou do hry teďka ten nový obsah. Takže tak.
Takže zřejmě je úplně jasný, proč ne, proč to tak trošku zlobí. Tak. Dneska ten toto byl a pak jsem tady měl 167, ano. 4000. A tady hledat ani nemůžu. Takže tady ho ani nedám. Chce zase něco oddělat, ale to se mi nechce. Jsou všecko ty malý. A už tady mám de facto všecko obsazený. Tady bych ještě něco mohl dát, ale koukám, taky to sem nejde ten jelenec. Jo. A co tady? Tady taky ne. Zůstalo tady vůbec ještě nějaký prázdný místo, kde bych to mohl hned ten dnešek dát. Že ne všechny, všechno je to obsazené. Je to divný, že tady ten, že na tady ty malý stojany to jde. Byl tady ten zlatý nebo stříbrný, vůbec nemám ponětí. To je zlatý, jo. A tento taky. A tak to potom, jo. Myslel, že tady mám jenom tak. To je určitě zlatý. Tady opravdu nemám co dát, ty jo. Toho jsem tady dal jenom tak. Zlatý taky. Jo, to jsem tady dal minule. Tady toho vapitýho. Už to fakt nemám, koukám kam dávat. Tady jsou sami albíní. Tady je kozorožec. No, je to pravda, že já tady těch jelenů mám vystavených poněkud moc. Já to uznávám, ale hold, ne všecky jsem musel, nebo ne všecky jsem chtěl dát pryč, no. Protože by vypadaly všecky pěkně. No, uvidím, jestli ta hra ještě spadne jednou, snad doufám, že ne. Se tady pan nahoře, jestli by nešlo dát něco pryč. Čekaj, toto je diamant. Jo, toto je diamant. A to je zlaťák jenom pouze. Tak ten nevím, proč tady je. Můžu tady dát. Tak. Tenhle ten tady můžu dát aspoň. To jsou tady diamanty všechno. Že ty nebudu vůbec tam měnit. Taky zlaťák se vsadím určitě. Dával bych se něco jiného, no, to je ten. Co ten, ten taky zleťák, tenhle ten. Jo, je? Tyjo, já se ani nedivím, že... že tohle. Že to nemám kam dávat. Si budu muset pořídit novou.
tu trofejní tu a budu to muset dávat od znova. Tady fakt nemáme o nic. Tady mám ještě dalšího. Já si myslím, že tohoto můžeme dát pryč, když je zlatý. Pojď z těch losů, tady mám víc, koukám, tady je z dneška 216. Ale pak tady mám 235. No, v podstatě i ten z dneška bych mohl dát pryč, protože je k ničemu. 235, 250, takže toho dáme taky pryč. Přemažeme to tady trošku, protože prostě není místo. Kolik má tady ten, by mě zajímalo. 878, ten má hodně víc, než jsem je měl předtím. 845. A 878, tam ten měl jako 886. To je hezký. 869. Tady tenhle ten. 855, 808, 835 a 858. A tamhle ten měl hodně. 915, ten měl, toho jsem si nebyl jistý, jestli to nebyl diamant. No. Nic. Dnešní stream z této hry zatím prozatím dnešní díl bude takový spíš kratší než normálo, i když o moc vlastně ne. Takže dnešní díl bych pro dnešek tentokrát ukončil. Dneska nám bohužel až na ty dva větší výpadky v podstatě se nám i dařilo. A myslím si, že tato hra má furt co ukazovat. A budu se na vás samozřejmě těšit u příštího streamu, který bude, myslím, s číslem 85, pokud teda doufám, že to nebude se víc výpadkama. Takže za který se samozřejmě omlouvám. Pokud samozřejmě jste sledovali od začátku, tak víte, o čem mluvím. Pro ty, kteří to budou sledovat samozřejmě přes Twitch, případně přes YouTube kanál můj, tak samozřejmě to nemůžu sám ovlivnit, ten výpadek té hry, takže to je, docela mě to mrzí, že jste museli být u těch výpadků, když tak si to můžete ve videu přepnout nebo přesunout. No a já se na vás budu těšit u dalšího dílu, kdy doufám už bez výpadku a tentokrát, ale trošku lépe, se nám zase bude dařit jako dnes. Dneska jsme samozřejmě taktéž nějaká ta stvoření jsme ulovili, takže měli jsme tam dvě zlatý trofeje, takže to nebylo vůbec špatný. Takže prozatím se s váma loučím, mějte se pěkně. No a příště doufám bez výpadků. Čau.